Abra Catholic. La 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 la. Sei tu professore ordinare. La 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 la. Tosta hasici. Tosta je hai. Věš náměstí. No. Zdokumentování situace. Mám pevní pivo. Kategorii. Toto je jindo pevní pivo. A tady je Anča. Ančovo, Anči, Anči, myslím tím jako Anči. Tohle je druhý pivo. Podívejte se na to. Tak mi... Ano, nic tam nevidíte, druhý pivo je pič. Všechny. No tady jsou naše zelení, ale prostě jedeme dál. Tady je pár a to je fakt super. Jedeme dál a pokračujeme další informace za 10 minut, až Anče vypije třetí pivo. Děkujeme, na shledanou, krásný úsměv po celý den. Porušíme zákon, porušíme vyhlášky, naplní cílice, jedou na gore.